můžeme sledovat letos v létě na mistrovství Evropy a tím jsou Jan Volko, slovenský rekordman, a dva Britové, OG Edoburn a Harry Aignis Arrieti. Toho uvidíme zde z tribuny nejblíže, protože... Kde by se tahle skvělá sestava měla znovu sejít a pobavit diváky, nejen v Ostravě, ale také u televizních obrazovek. Ano, Memorial Josefa Odložila a Zlatou tretru tentokrát v letošním roce, v letošní sezóně dělí pouze 9 dní. Tady už sledujeme jednotlivé aktéry. Jan Volkov se představuje na 100 metrů ve finále stovky mužů v dráze číslo 1. Slovenský rekordman nastupuje po boku Bismarcka Boatenga. To je vynikající a super rychlý Kanaďan. S ním se rozhodně musí počítat, ale největší favorité ti ještě přijdou na řadu. Jedním z nich je Enrico Bruntes, reprezentant Jižní Afriky, který vlastně držel rekord tohoto meetingu. Bylo to jeden rok před 3 lety, v roce 2015, zvítězil v čase 10.06. A na tenhle výkon se rozhodně bude dnes útočit. Mike Rodgers nastupuje v dráze číslo 4. Jeho letošní maximum 10,3 sekundy. Po boku Rodgerse nastupuje další jeho Afričan Tando Roto. A dále přichází OG Edoburn, někdejší juniorský evropský šampion. To je tedy dráha číslo 6 v sedmičce Emre Barnes, reprezentující Turecko. 10.12 osobní rekord, 10.21 zaběhl letos, tedy Emre Barnes, a konečně dráha číslo 8 Harry Aignis Arrieti. 10.08 to je vizitka, která zdobí tohoto muže, jenž se nejednou prezentoval také jako model, tedy se svým tělem. Od první dráhy Volko, Boateng, Brontjes, Rodgers, Roto, Edoburn, Barnes a Aignis Arrieti. To je nabitá sestava. Teď sledujeme Mikea Rodgerse, který platí za mírného favorita tohoto finále na 100 metrů. Myslím, že celá řada faninek a fanoušků na tomto stadionu drží pěsti a palce muži v dráze číslo 1, kterým je Jan Volko, aby se prosadil alespoň na potenciální stupně vítězů. A bylo odstartováno závod na 100 metrů. Jan Volkovi pálil velice svižně. Mike Rodgers ovšem udržuje vedení. Mike Rodgers míří za vítězstvím na 25. ročníku Memoriálu Josefa Odložila. Fantastický čas po 10 sekund. Je to nový rekord tohoto meetingu v disciplíně pravdě královské a jedné z nejsledovanějších ve světovém atletickém měřítku. Mike Rodgers 9.93 neoficiálně. Nakonec je to 9,92 sekundy v podání Mikea Rodgerse, který nestárne. Nový rekord meetingu a navíc jsme viděli nejrychlejší stovku letošní sezony. A Rodgers ukázal, jsem tady. Počítejte se mnou. A nejenom pro štafetu Spojených států amerických. Tak tohle byla tečka, jak má být. Parádní závěr Memoriálu Josefa Odložila 2018. Mike Rodgers se připojil k dalším svým slovutným kolegům, k Tianě Bartoletové, anebo k Ryanu Krausrovi, kteří zvítězili na tomto meetingu. Mike Rodgers se navíc vyšvihl do čela letošních světových tabulek 9.92. Za připomínku pochopitelně stojí další výkony. Druhý skončil OG Edoburn, který se za Rodgersem vyvezl k novému osobnímu rekordu 10.04, 10.08. To je také nový osobák pro Emreho Barnce z Turecka. Jan Volko končí na 7. pozici v nejlepším letošním osobním výkonu 10,20 sekundy.
Je to senzace, odložil v Memorial před všemi meetingy Diamantové ligy. Bakerův čas, pokořen Rodgersem na julisce, to je skutečně nádherné atletické sci-fi, které právě teď prožíváme a užíváme si ho. Velké chvíle slávy si užívá Mike Rodgers. Kdo by to byl čekal, že v šestém pražském obvodu na julisce právě tato atletická sprinterská legenda bude obdařena těmito chvilkami slávy, ale vlastní zásluhou. Pravda, letos už byly i rychlejší stovky, ale s nedovolenou podporou větru, takže skutečně dnes jsme viděli tu nejrychlejší v celém roce 2018. A už na začátku tohoto meetingu jsme zmiňovali ty obvykle příznivé povětrnostní podmínky a to se jen a jen naplnilo zde v končícím večeru atletického memoriálu Josefa Odložila, protože podpora větru dozad byla na nejvýš příznivá. 1,7 sekundy dozad. Tak nevím, jestli se Rodgers dočká svého času na světelné tabuli, to je otázka, ale my se můžeme podívat ještě jednou na to numero, které vytvořil na dráze. 9,92, to je opravdu atletická, sprinterská, stovkařská nádhera. Nejrychlejší stovka této sezony ve světovém měřítku v podání Mikea Rodgersa. A Praha je zapsána na rekordní listinu sezony 2018. Tak Rodgers může jenom litovat, že letos není pro něj žádná velká akce typu mistrovství světa nebo olympijské hry, protože...